Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dnes si spolu vyrobíme 5 vlastnoručně vyrobených dekorací na zeď. Jako první budeme vyrábět motýlky. Budeme na ně potřebovat šablony, ty si můžete buď stáhnout z internetu, nebo namalovat sami. Vezmeme si kousek barevného papíru a obkreslíme polovinu motýlka. Přiložíme na půl a vystřihneme. Nalepíme kousek oboustranné lepenky nebo malé oboustranné lepítka, co mám já. Hotové motýlky můžeme nalepit kamkoliv chceme. Na druhou dekoraci budeme potřebovat klacíky od nanuků. Nejdříve si pomocí tavné pistole slepíme čtverce. Pak takto poskládáme a slepíme dohromady. Obarvíme akrylovou barvou a necháme zaschnout. Můžeme dozdobit kytičkama, motýlkama, nebo čímkoliv chceme. Na další dekoraci budeme potřebovat prkénko, které nabarvíme akrylovou barvou pomocí houbičky. Necháme zaschnout, vezmeme si jakýkoliv ubrousek, nastříháme jednotlivé obrázky a vždy budeme potřebovat jen tu vrchní část. Ty spodní můžeme vyhodit. Rozložíme si obrázky na prkénko, jak chceme. A začneme lepit pomocí tekutého bílého lepidla.
Dolů jsem domalovala akrylovou zelenou barvu trávu a nahoru černou pár teček. Můžeme dozdobit mašlí a kytičkami, jako jsem to udělala já. A máme hotovo. Aby prkénko déle vydrželo, doporučuji přilakovat lakem. Na další dekoraci budeme potřebovat krepový papír. Rozložíme ho, přepůlíme na půl. Jednu část dáme stranou. Tuto část také přiložíme na půl a konec zatěžkáme. Já použila svíčku. Ke svíčce si ho takto složíme. Vezmeme nůžky a nastříháme. Sundáme závaží a rozložíme. Zroulujeme, zamotáme a vytvoříme takovéhle očko. Nyní už stačí jen na provázek navlít různé barvy a girlandu máme hotovou. Na poslední dekoraci budeme potřebovat dřevěnou tyčku nebo klacink a pak různé bavlnky, provázky. Provář přepůlíme, podstrčíme pod tyčkou a konce protáhneme očkem a utáhneme. Tak to budeme pokračovat až do konce. Jeden provázek uvážeme na oba konce tyčky, za tento pak pověsíme. Konce provázků můžeme takto nechat, nebo zastříháme do požadovaného tvaru. Dopíšeme na V, do vlnovky, rovně, prostě jak chceme. A máme hotovo. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like a odběr, ať vám neuteče další. Ahoj!